Ahoj, všechny vás zdravím od nás z domečku, ze schodů. Dneska tady sebou mám dva nový nože, který jsem teda původně chtěl točit na jiném místě, ale situace se mění rychle jako na frontové linii. Video se mělo původně jmenovat Dva ostří braši a já v lese, ale jsem tady, protože tady mám prostě práci, který se potřebuji věnovat. Ten volný čas musím věnovat teď tady domečku a na ten les nemám čas, ale tu chvilku na natočení těch dvou nožů si tady přece jenom tak nějak vyšetřím. První z nich, já jsem ty nože dělal tak nějak jakoby téměř současně, pracoval jsem na dvou, ale začal jsem tímhle s tím a jim jsem s ním jako s prvním končil. Jmenuje se Modrá linka a je postavený na čepeli Purunvarzi 75, což je nějaká uhlíkovka C75. Čepel 7,5 centáku, 2 centáky a 4 mm ve hřbetě. V hrotu se ta čepel plynule zužuje. Ručka má tak zhruba 10,5 cm, podle toho, kde se to měří, v tom nejdelším, myslím, že 10,7. A je postavená, a to jsem zapomněl, já jsem si udělal tahák, mám ho tady sebou, protože ty nože jsou dva, to už je moc informací, který bych se nezapamatoval, takže jsem si ty nože změřil, zvážil, všechno jsem si to zapsal, ale na ten matroš jsem zapomněl. Je to určitě stabilizovaný dřevo a myslím, že to je javor. Pokud by to bylo jinak, tak bych sem dal titulek. A tato část to bude asi akrylester. Ale kdyby to bylo jinak, tak to prostě tam napíšu. Alpaka, javor, akrylester, javor a mezi tím dva alpakový kroužky. Nůž váží, tahák 85 gramů, pouzdro 56 gramů, barvená necelé 3 mm tlustá. Hovězina 2,8 až 3, podle toho, jak a kde se to měří. A ten druhý nůž, to je tenhle ten. Já jsem kdysi udělal Jakuta, to byla čepel od Šišlaníkova, to byl asi tuším můj třetí nůž, který jsem dělal. A v té době už jsem sledoval videa různých nožířů. Mezi nimi i Milana Sampo Kalmára a v tom čase jsem pojal takovou troufalou jako myšlenku, že bych si jednou rád postavil Jakuta na jeho čepeli. A tak jsem teda Milana požádal, on předtím pro mě už dvě čepele udělal, jiný, ne jakutský, a ty jsem teda poprosil o jakutskou čepel a Milan ji pro mě vykoval. Takže tady je čepel Milan Sampo Kalmár. Tak. 12,5 cm. Šířka čepele je zhruba, ta čepele je zhruba nejširší v tomto místě, 21 mm, tak nějak, plus minus. A ve hřbetě 4 mm, 19312, 12 cm ručka, Ovangol fíber březové podložky a Ovangol nůž má 99 gramů, pouzdro 4 mm barvená hovězina 105 gramů, drží a to bude asi už všechno. Ta čepel je nádherná, jo. Milan ji opět signoval svojí značkou Sampo, což mě jako strašně těší, jo, protože je to taková důvěra, no, od něj. Možná, že to dělá normálně, ale jako já jsem se snažil tu jeho důvěru prostě nesklamat. Když na té čepeli je jeho jméno, jeho značka, tak aby ten nůž nějak dopadnul, aby mu nedělal ostudu. Myslím si, doufám, ale ne, myslím si, že nedělá. Myslím si, že jsem mi opravdu povedl, mám z něho strašnou radost. Hrozně se líbí mojí ženě, Romy. Ona totiž popravdě řečeno, mě to překvapilo, ale je to tak. Jakutský čepel, jakutský nože se jí líbí ze všech nejvíc. No. Že Jakut je její oblíbený druh nože. To bude asi už všechno.
Ještě teda natočím nějaký záběry, abyste si je mohli prohlídnout, vy, kteří o to stojíte, a pak už to bude definitivní konec. Mějte se hezky a ahoj. A zapomněl jsem vlastně říct, že Jakut dostal jméno Nina. Takže Nina a Modrá linka.